OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem na Bonver Casinu, kde se podíváme na exkluzivní novinku s názvem Neon Street 81. Jak už jde podle názvu poznat, tento automat má 81 výherních linií a výherní kombinaci nám tu tvoří 4 po sobě stejné jdoucí symboly. Nachází se tu Wild, který nám narazuje všechny symboly a mezi nejlepší symboly patří sedmičky, pary, piva, dali tu jsou sushi, pizza, kafe a zmrzlina. OK, dámy a pánové, já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Mám tady lítio, točit začneme za 10 korun, takže let's fucking go. No, tak už jsem se chtěl radovat, každopádně tady nám tři po sobě jdoucí stejné symboly jsou k ničemu. Stejně jako například u hry Midnight Fruits, kterou mi tahle ta hra tak jako trošku připomíná, tak potřebujeme symboly 4 vedle sebe, abychom utvořili právě výherní kombinaci. Abych byl celou přímnej, já úplně nejsem fanoušek těchto automatů, kde potřebujete mít tu výherní linku 4 symbolů a nejenom 3. Každopádně zkusíme to, samozřejmě tu šanci tomu dáme. Je to teda exkluzivní novinka, kterou si můžete zahrát teďka nově na Bonveru. Je to od výrobce, od providera Spinfinity, kterého nikde jinde nenajdete. Takže si myslím, že to stojí za vyzkoušení. Já už jsem ji teda hrál na streamu, kde to nebylo špatný, docela nás držela, každopádně žádnou větší výhru jsme tam neulovili. Takže jsem si řekl, že ji takhle zkusíme ještě jednou do videa, abych ji ukázal i vám, co třeba nechodíte na moje streamy, no a třeba se někomu zalíbí a budete si ji chtít vyzkoušet taky. Nicméně prvních pár toček teda žádná sláva, ale já věřím tomu, že nám tady ještě nějaký rach odpadne a že se ještě nakonec odneseme nějaký pěkný profit. Tak pojď, kámo. No, ty bady třeba mohly padnout s tím wildem. Jako mezi moje nejoblíbenější hry od Spinfinity patří rozhodně Route 81 plus s Wild Pandou. Ten Fruit Cocktail taky není špatný, ale další hry úplně nemusím. Uvidíme, jestli mezi favority tady přibude i Neon Street 81, což teda zatím popravdě úplně nevypadá, moc to tady nepadá, jakože ne moc, ale téměř vůbec. Pojď, kámo, ty vlady, něco, ne, jakoby. Dobrý. 30 korun neuvěřitelných, to je zatím jediná výhra, která nám tady padla. Tak dokonce i 20 korun pro změnu, OK. Doufám, že to od teďka už bude padat jako pořád, no hele, pěkný. Zase ale jenom ty zmrzliny, jo. Byl by to něco lepšího, nějaký lepší symbol. I další zmrzliny, dalších 40 korun, jakoby, OK, aspoň to padá. Do té doby, než nám takhle bude padat každý spen 40 korun, tak je mi to nějak jedno. Horší by teda bylo, kdyby to bylo úplně mrtvý, no. Sedmičky, pojde je tam. Neboj se toho, kámo, jakože nemusíš výšek. Tak dámy a pánové, moc děkuju, jako vždy, že koukáte na tohle video, že jste si rozklikli zrovna tady mé videjko. Pokud vás baví, tak budu moc rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr, pokud ho ještě nemáte. A díky moc, moc se toho vážím. Plus pokud třeba takhle po nocích nemáte co dělat, nebo byste se chtěli podívat, jak točím ještě o něco víc, tak se klidně můžete mrknout na můj Twitch kanál, kde se jmenuji stejně jako tady na YouTube. Streamuju tam, dalo by se říct, každý den od pondělí do pátka, zhruba od 7:30, po každý na 2 hodinky, plus minus, pokud nás to zrovna nesjede, takže pokud byste si se mnou chtěli takhle popovídat nebo se něco zeptat, klidně můžete dorazit, budu se na vás těšit a bude to určitě super. Okay, co už úplně super není, tak je tady Neon Street 81, kde teda se zatím nic moc neděje. Ne, no kámo, úplně mě teda neoslovila, asi si myslím, že od Infinity budu mít trošku jiný favority. Pravděpodobně to asi ani nemá cenu, abych to navyšoval, protože by nás to ty vlasilo ještě dvakrát tak rychleji. A to jsem si říkal jako před začátkem videa, že bych to možná dal už od začátku za 20, trošku jsem to cítil, protože když jsem ji zkoušel na streamu, tak nás docela držela. Taky to byly menší výhry kolem té 20 koruny, 40 koruny, 60 koruny jako max za tu 10 kačku, ale jak říkám, každý třeba třetí, pátý spen něco padlo a poměrně to drželo.
tak jsem si říkal, že za tu 20 by to mohlo být podobný. No ale ještě, že jsem tak neučinil. Je teda pravda, že by nám to klidně za tu 20 padat mohlo, ale když to vidím, jak to chová za těch 10, tak nevím, nevím, no. No, tak konečně něco v úzovkách většího, 80 korun. Bohužel zatím největší výhra v tomhle videu. No ale nedělej. Už to kámo jede bomby normálně, tyjo. To jde pecky. No. Okej, okej. Zase ale 60 korun. Mně přijde, že tady se nemůžete přehoupnout přes 100 kilo výhru. Normální Mission Impossible. Podej ty bary. Nebo sedmičky. Pak jako zatím nám nepadlo nic jiného než právě ta káva, zmrzliny a možná ta pizza. A to sushi, piva, bary, sedmičky. Vůbec kámo. Bez šance jakoby. Tak pojď vytáhni nás trošku a pak bych dal na závěr nějaký větší točky. Jen to tak jako zkusit na tu chviličku nakonec, jestli náhodou jste tam něco neukrývá, něco neschovává za ten větší bet. Jakoby nevím, no. Celá propadák. To úplně není jako pěkná vizitka nový hry, ale hele, samozřejmě, že to takhle nemusí být i u vás. Vám tam klidně může na pár prvních spinnout, vole, spinů padnout neskutečná darda. Nicméně ten vzlet to není úplně špatný. Docela se mi to líbí, tyhle ty neonové hry. Takže to jako palec hore, každopádně ty výhry teda. A může to slabší, no. Ok, dámy a pánové, dáme pár toček za 20. Třeba hele, tomu prostě 20 korun nachutná víc. No! Ojojoj, kámo, už jsem si myslel, že to tam padne. Jako kdyby tam takhle padly ty sedmičky od začátku do konce, tak vám říkám, že máme, že jsme zpátky. No, 120, dobře. Pojď ty bary, kámo, nebo nevím, něco lepšího. Je další káves. Káves jak má být. Nebo to je čaj, že jo? Tak jako nikdo neví. Dobrý. Dáme posledních pár spinů. To je nějaký zázrak, poslední spin, dámy a pánové, a vůbec nic. OK, tak Neon Street 81 teda žádná slava, měl jsem od toho trochu větší očekávání, každopádně to nevyšlo, ale jak už jsem říkal, vám tam klidně může padnout nějaká bomba, takže hele, stát se může cokoliv. Každopádně, pokud se vám tohoto videjko líbilo, já budu moc rád, pokud zanecháte like, případně ten odběr, budu se na vás těšit u dalšího videa, které doufám, že bude výherný a že si odneseme nějakou pěknou výhru. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa a čau čau.